Ajajaj, kolego, vidím problémy. Vole, no, tady se to bude probíjet horko těžko. Ačkoliv jako třeba potkat chatu na šrotu, to si myslím, že by mohli být na šrot. Se bojím, že potkáme toho buráka, to seš na šrot ty. Ale rovnou tam jednoho vypnu, jo. To byl krásný vypínák. Tak další bude stát tam. Nope. Kurva, jak to mohlo letět přesně do prostředka toho kruhu do píči? Ten si nebude moc hrát. On by se ani nemusel jako hrát, on by stačil, kdyby jenom jako tak na dva prstičky nakoukl. Jeskyňky zpívaly smolíčku, pacholíčku, otevři nám svou světničku. Jen dva prstíčky vstrčíme a hned zase půjdeme. Šerife, otevři bránu! Jej! More, tak to jsem já, co jsem vypustil bazilička. Nani? To je blbý, no, když ti ten burák přijede a ucpotne a pak zabije během dvou vteřin, no. Jako, mně se rozsvítila žárovka, když už jsem měl 100 HP. 300 HP. Nevím, hodně vybalancovaný, no. No, jak jsi říkal, potkat bramburák je blbý. Říkal jsem si, že jsem vlád, že ho asi já usputnu, ale on má optiku, no, on to je true gamer. Vedle, je ti jasný, že jako sláva naší čety leží v tvých rukou a právě ti jede farmit super čefí. Jo, hajzle. Že já tě malý číslo. Dobrý, že jo, já na tebe vyšlu nasranou škodovku. Ty vole. Bacha, display. Kurva, zase po mě házej tou obrazovkou. Tak moment, ještě před chvilou jsem tady měl jako strašně moc heavin. Jo, tak to je minulost, kolego. No, ty vole. Ani jsem tak nevystřel. Nic. To je jedno, ona by tam stejně nedoletěla. Jako, ještě mě napadla takováhle kokotina. Je vidět, že pán má dobrý vkus. To je teda jako hodně horší podle mě než ten light. Ale, já mám i tu premiovou verzi, ale budu frajer, vezmu si, vybavím si to do topíku. Dám tam polňáci, dám tam dohledy. To kamaráde, můžu jet spotovat rovnou. Počkej, ale já tady musím přehodit na to správný dělo. Ti tam našroubovali to druhý. No ono je to actually topový to dělo. Jako asi to bude konzistentnější, no. Ale na to mi nehrajem. Správně. Jo, koukám, jsem si žádnou stabilizaci děla nedám. Tady se hraje na tvrdo. By the way, 0,46 přesnost jako je správně? Takhle, jako moji kluci říkají 0,5, takže... A oni teda taky jako nejsou úplně 100%, ale zase o to víc očekávám jako jejich plný nasazení. Co to tam máš za bandu kriplů? No, jako chutnají jim jako voskovky. Napadlo mě, no, že ty vole místo svačiny jenou voskovky, jo. Ralfík je ten chytřejší z nich. Ty vole, no, to je velká mapa. Ty vole, jestli to není zbytečně velká mapa, no, těžko říct, jako. No, nejsem si úplně jistý tímhle movem, na druhou stranu, že jo. Když to neskusíš, tak nezjistíš. Já jako věřím v to, že nám tady jako někdo něco spotne. Já se bojím, že někdo spotne nás. To já mám takový pocit, že já svítit rozhodně nebudu. Aha. Když jim dal dvě oskovky navíc, viď? Jojo. Ty nebyla, co to tam vidím, co to tam děje. Na kolik ty tady kuličky? Je to 760 nebo je to míň? No, 760 si myslím, že to je. Tak to tam každou chvíli musí začít umírat tanky. Já mám takový pocit, že to začnou umírat ty naše tanky spíš. To se může stát. Tam moja před filmou začne zařadit zpátečku. Kolek, kličku je hajzl. Ble! Bez damage. Bez zásahu. Já ti to nelítá, kolego. No, na to, že mám tu přesnější názvu. výborně. Tohle jako nedávám moc. Koukám, že jsem v takovém úsporném režimu, bych tak skoro řekl. Jo, myslím, že se nám to tady začíná jako zásadně zhoršovat. Dobře, prej asi svítím. Hele, já jsem trefil ATčko. Počkej, bretaňský pantere, teď si budeme povídat.
Tak a je treknutej. Myslím si, že teď už je ten pravý okamžik, kdyby jsi měl nabít atomovku, no tak už ti se nabíjej. Ty píčo, to je hrozný. Kaž? Hajzle. Jo, jsme si jistí, že chceme hrát tohle? No dobře, vrátil bych se k těm malým rychlopuškám. Nebo, vlastně nebo cokoliv ty vole bych se vrátil hodinka. Možná. Dobře, dáme si ještě jednou kávě dvojky, přece tohle to musí být jenom fuky náhoda. Navíc právě. Já mám tak 3000 damage, jo, protože jsem tam blindoval. Tak to já doufám, že mám taky aspoň 500 tisíc. To předpokládám, že jsi malinko zapřeháněl. Ale přeháním. Ale přeháním právě. Ale přeháníte. Trošku jsem si zapřeháněl. No, to máme podobně kvalitní hru. No, tohle je taky těžká písemka. Tak já stále věřím, že jako nějaká jako, super, jako super takhle, reklama. Rád bych podotkl, že v téhle hře není příliš mnoho matchmakingu, kde by AMX CDC bylo jako za frajera, jo? Ale tenhle to teda je. No, já jsem každopádně sniper. Já taky, já přemýšlím, ze který strany chci snipit. Jo, máme dobře, já budu... 65 tun, no, tak asi snipem odsaď. CDCčko sice prostřelí žehečkem, ale to bys ho nejdřív musel najít a trefit. To jako kdyby bylo proti mě, jako já, kdyby měl CDCčka, proti mě KV2, tak to vím, že jdu jako garáž. A že se ta KV2 ani nebude obtěžovat s nějakým mířením. Dobře, já jsem ready. Já už taky, už jsem si sundal kalhoty. Vborně, tak já se dám na to. Na vábení. Jde a náš light to přehlí. No tak to je úplnej dement. Proletěla, ale je tam něco, čověče. Že to může být tamhle? Taky prolítla. Mám pocit, že ten type, jako krom toho, že není chytrý, tak si myslím, že je úplně debilní. Jejda! Někdo tam koupil nějakou ránu štěstí. Tak, a teď trefíme toho lighta. Tady bude stát. Už hoří. Výborně. A kterýho lighta prosím tě myslíš? Kulišáci, to, že ho schovají do garáže, jsem nečekal. Ale ne, ta je 75 se rozjela. Co? Kámo, ta letěla úplně, říkám, píčo, to je jasný Killian! Kvůli tomu nebudu doměřovat, to tam prostě hodím a vím, že jsem ho teďka zapálil. Chudák hořlavej. Hej, tahle ta proletěla. Tahle ta nenašla cíl. U mě přilítla rána, já se svítím. Tady člověk ani nemůže na mě dopíkovat. To jsou moje spoty. No jo. Blbý je, že mi chybí asi 18 stupňů Gun Deprese a měl by ho. Tak to padlo ze mě. Dělej jim tam pixový větší, no to už jo. Ale půlka jejich týmu už je ode mě zapálená a hoří, jo? Synchronizované hoření. Já už jsem jako hodně agresivní a furt nic, čověče. No, to ISko, ujo. Jako poměrně složitá písemka, co jsi nám tady jako takhle rozepsal. No já hlavně jsem myslel, že budeš mít nějaký tahák. To já je samozřejmě rád potahám. Ne, proletěla. Ó, byl jsem odhulen. Viu. Kámo, ten tank je, já ti říkám, že nějaký tank sedí na pasiv tady přímo. Jo, sedí. Akorát nevím, jak ten tank zabít, no nějak. Tam možná žádný tank nemají. Nenápadně. Zatím se opravdu modlím v to, že mám jako 500 tisíc jako damage na blind, no. Pak ty vole, ta taky prolítla. I found the DVD. Ten hraje ale tuže krásně. A já jsem našel E25, ta sedí hned vedle. Jako křížovou palbu tam děláme poctivou. Au. Bych chtěl, aby se teďka spotlo to CDCčko.
To by bylo hrozně romantický. Takovouhle. Nečekal, že to někdy řeknu, ale můžou mi dojít i náboje. No to se to vidíš, že tam prostě číhá na mě, no. To je paráda. Hrajou výborně, už 12 minut se nehli. Ten týpek se spotnul se tak 2 minuty zpátky, no. On byl 10 minut unspotted a teď tam kempí mezi artinama. Jo, to je gamer. To CDCčko mi jako ujelo, jo. Já si... No nic, flankuje nás střevo. Kamaráde, a teď jde, vole, protiofenzíva. Tak jo, tak mi dal high roll, kolego, kám, bráško. Já mám teda nulu přiznanou. To já taky. Může mi někdo vysvětlit, jak může na KV2 někdo mít jako nějaký stovky bitev a víc? Ten tank je úplnej garbage, jakože zábava nula, jako. Fakt tomu nerozumím. Bejvalo to lepší. Čím to bejvalo lepší. Aha, chápu. Děkuju. Na tohle, musím na tohle říct, že tohle mi vodost jako zlepšilo hru. Dřív to bylo super, když je to furt stejný, ne? Když se s tím nic nedělalo. Nebo dělal se s tím něco chvíli, já vůbec nevím, jako. Jako předpokládám, že jediný, co to dřív mohlo jako dělat jinýho, že to mohlo dávat víc kritičáku, když jako... Když to mělo jako... Když to bylo jako před změnou héček. A když héčka jsou v podstatě buffnutý. Já tomu rozumím, no. Jsem toho udesel, no, za 400. Tak to já neblindl nic.